Dobrý večer, vážení přátelé. Hostem studia Beta Svobodného rádia je dnes šéfredaktor časopisu Šifra, pan Milan Vidlák. Opět po nějakém čase, pane Vidláku, vítejte u nás ve studiu. Posledně jsme to měli po Skypeu, tentokrát jste tady u nás. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer všem posluchačům. Já jsem napsal do programu, že to budeme mít zhodnocení loňského roku té situace. A takže první otázka, asi to nejdůležitější, co se stalo na evropském kontinentu, a to je protesty žlutých vest ve Francii, protože po Itálii, kteří zvolili, Italové zvolili Matteo Salviniho, tak je to taková, řekl bych, největší revolta proti tomu stávajícímu establishmentu, promigrantskému, protinárodnímu, protilidovému. Ale moje otázka zní, jsou dvě. První, aha, co na to říkáte, a tu druhou položím potom. Jo. No, co tomu říkám? Mně se vždycky líbí, jak jsou alternativci nebo lidé, kteří mají jiný názor než ten mainstreamový, jak jsou vždycky osočováni z toho, že jako přehání nebo že si něco vymýšlejí. A pak, když se ukáže, že měli pravdu, tak jako se to nepočítá. Ticho, ticho po pěšině. Tak se to nepočítá. Ano. Já jsem o tom, co se děje ve Francii, psal už v srpnovém čísle měsíčníku Šifra. Už jsem to tam vlastně připravoval, ten článek, někdy v červenci, kdy byla Francie už na nohu. Tam se ty protesty děly po celé zemi už v létě, ale to, že se o tom začalo informovat i mainstreamu, to znamená, že se to zhoršilo, to znamená, že už to bylo tak intenzivní, že už, se to špatně tutlalo. To je vždycky, když už se o tom mluví, tak už je to špatný. A když se, než se o tom mluví, tak se to jakoby děje, ale do poslední chvíle se jako dělá, se předstírá, že nic. A doufá se, že to třeba zmizí. A já jsem o tom tenkrát v tom červenci a srpnu psal, protože to nebylo tak, že ten mainstream by to celé ignoroval, ale psalo se o tom ne v souvislostech, to znamená, vždycky to byl nějaký něco proniklo, jako v tom Německu, tam vždycky, když se stane nějaký sakra, tak to tam jako občas pronikne, ale celkově se většinou dělá, to bagatelizují. Většinou to bagatelizují. Takže tam třeba se děly takové věci, že demonstranti přerušili Tour de France, slavný cyklistický závod, že tam stříkali potom slzný plyn, tak ty cyklisti tam pak slzeli a to, ale oni to pak třeba dali do české televize, ale to bylo jenom jako to vypadalo, že prostě nějaký šílenci zastavili závod, ale nebylo tam to nejdůležitější, a sice, že to se dělo kontinuálně po celé Francii. A bylo to proto, protože oni si zvolili pod vlivem mediální masáže za prezidenta Emmanuela Macrona, a on to, co jim říkal na těch billboardech a to, co říkal v těch debatách, tak samozřejmě udělal pravý opak. On se tomu říká reformy a víte, jak když se něčemu říká reformy, jak to potom dopadne. Takže zdražování, zvyšování daní dokonce důchodcům, ty tam platí sociální odvody. Takže i důchodci šli do ulic, ano. Studenti, železničáři, prostě všichni. A teď se to jenom vlastně zhoršilo, a nevím, proč tam zase ta média potřebují nějakou nálepku, tak prostě jednou jsou to žlutý vesty, každý to musí mít nějakou barvu. Ale mě zarazilo, pane Vidláku, jiná věc. Když už o tom ten mainstream začal psát, tak my jsme na Svobodném rádiu tu uváděli na pravou míru, protože jsme se to zajímali. Tak oni tady psali v těch mainstreamových médiích, že ty lidé v těch žlutých vestách vyšli do ulic proto, že se jim o pár centů zdražily pohonné hmoty, tedy benzín a nafta. Ona to byla svým způsobem jenom taková polopravda, protože to nebyl ten hlavní důvod přeci. To určitě ne, to možná byla poslední kapka, anebo zase se vytrhla nějaká jedna věc. Ano. Ale jako kvůli tomu, že se zdražíme, to bychom museli běhat po městě každý týden. Nebo jak to kolísa. A myslím si, že Francouzi, pokud by byl jejich jediný problém, že jim zdražili benzín, tak by určitě... jo, oni teda jsou mistři ve stávkách, ale jako nedělo by se to v takhle masivní míře. Další věc, a to je ta druhá otázka, kterou jsem avizoval ze začátku. Já jsem se setkal s názory na různých diskuzích, že to je od zase Sorosem a podobnými hybridy a podobnými zrůdami řízená barevná revoluce, tentokrát ve žluté barvě, a že to má vnést do Paříže nebo do Francie chaos a já nevím takovéhle věci. Já tehdy jsem o tom hovořil tady na Svobodném rádiu, že to je
myslím si, s panem Jaroslavem Baštou, že to je přesně naopak, protože všechny ty barevné revoluce měly zničit stávající politický systém, zrušit demokratické volby, viz puč v Majdánu a v Gruzii a jinde, a nastolit tam promigrační, proevropskou, proglobalistickou tu vládu nebo kliku k moci. Tady to jde přesně opačně, protože Macron, ten je poslušnou loutku globalizátorů, té globální moci, a řekl bych, že jde ještě dál, než oni sami chtějí. Tak jak to vidíte vy? To je ta moje otázka druhá. Bylo to řízené podle vás, anebo to bylo spontánní? Takhle, já myslím, že oni se ty dvě věci nemusí úplně vylučovat, protože když se třeba, vy jste tady zmínil ten Majdan, tak ono tam platilo obojí. Prostě ty lidi protestovali proti něčemu, oni se nechají prostě většinou nalákat nebo se k něčemu přidají, takže oni to mysleli vážně, jako by ty obyčejní lidi, prostě něco se jim nelíbilo, tak se naskočili na tu romantickou představu, že bude líp, samozřejmě ještě hůř. Přesně tak, jak to tady si volbavíš. Bude líp. Bude líp, ano. Otázka je komu. Komu. A takže jako to opravdu byl, jako ty lidi tam fakt protestovali, mysleli to vážně, ale s těmi masami se dá snadno manipulovat, takže ono pak tam stačí vždycky někde škrtnout církou, něco tam přidat a pak to může nabrat jiný směr. Takže v té Francii bych to viděl tak, že jako rozhodně ještě k té vaší první otázce, určitě to nemohlo být kvůli benzínu, který se zdražil, protože už protestovali v létě, tak jako to ještě se benzín nezdražilo. Takže ty reformy nenastaly. Ještě ty reformy nenastaly. Takže tam to bylo nějak dlouhodobější a určitě to nebylo. Takhle, kdyby to tak bylo, tak by se o tom naopak psalo. Ano. Takže tam to začalo určitě, nebo ty Francouzi už toho mají pokrk, protože ten člověk, ten Macron opravdu dělá pravý opak toho, co sliboval, a má to drastické sociální dopady. Jo, ale to, jestli tam potom někdo k tomu něco přidá, nebo si tam hraje ještě nějakou hru na té šachovnici, že tam něco ovlivňuje, nebo nějak to ještě se snaží postrčit, nebo řídit, tak to jako vyloučit nemůžu. Jako tam zase může být víc zájmu a jako těžko říct, protože potom otázka je, nebo komu se to hodí, jak to potom použije, protože to prostě lidi protestovali, to žádný název neměl. Pak najednou zase je tam ta komedie kolem toho, nějaké vesty, teď se jim říká žluté vesty. A no, protože oni se vám líbí. No, jasně, vidět, ale jako to, pak to někdo zase jako, jo, zase to někdo musí jako pojmenovat a oni se na to musí shodnout a pak to šíří jednami a oni jsou jako kolovráty, takže ty, co řeknou jedni, pak opakují druzí a pak se teprve vlastně to veřejné mínění se vytváří tím, že vlastně ten mainstream vždycky opakuje 24 hodin denně nějakou dobu to stejný, co chce, aby si zapamatovali. Když to nechtějí, tak o tom... To je ta manipulace. To je ta manipulace. Takže otázka je, jako, kdo to, že třeba oni to pak se mohou, to se domnívám, jako kdyby to třeba mohlo nastat, že když už se něco děje, tak oni třeba pak to ještě chtějí, třeba, když už se to děje, to použijou třeba pro nějaké svoje cíle a opačné, než chtějí ti lidi. Ano, ano. Teď jsem nedávno dostal seznam požadavků těch žlutých vest. A já se zase musím vrátit k tomu pořadu s panem Jaroslavem Baštou, který říkal, ne, pardon, to se omlouvám posluchačům, to byl Radim Valenčík, který říkal o tom, že zatím jsou to hnutí žlutých vest je apolitické, zatím ty žluté vesty opravdu zešly ze zdola, jak je to vidět, ale aby to mělo nějaký faktický dopad, takže to v podstatě politické je, protože to se týká politiky, a že by tam měl někdo vyprofilovat celá jasně ty požadavky. A ty požadavky jsem teď nedávno dostal, já řeknu jenom několik těch bodů, které jsem si zapamatoval. A vám ptám se, co na to říkáte vy, pane Vidláku. Například oni v té deklaraci požadavků zaprvé chtějí demisi prezidenta Macrona právě proto, co jste říkal, sliboval něco jiného, než dělá. Moudrý požadavek. Za druhé, pád vlády.
protože vláda je nástrojem Macrona a taky při volbách lhali, dělají opak. Ale pak jsou tam velmi důležité informace. Zastavení migrace, deportace migrantů, ilegálních migrantů ze zemí, kde není válečný konflikt. A to jsem byl velice potěšen, oni chtějí žluté vesty vystoupit z Evropské unie a z NATO. To tam v těch požadavcích je. Aha. Takže to je ten, ono tam v těch požadavků bylo víc, že jo, snížit daně například, protože mají největší daně, nejvyšší daně na světě. Takže myslíte si, pane Vidláku, že aby to mělo to hnutí žlutých vest nějaký smysl, že se tam musí objevit nějaký charismatický vůdce, který tomu dá takovej ten drive, politický drive, no, aby to vedlo k cíli? Ono je to dvojsečné, protože záleží, kdo by to byl a jestli by to byl autentický nějaký lídr, který by se vyprofiloval, anebo někdo, kdo by to potom rozložil, protože tam jako já bych připomněl v téhle souvislosti, určitě si ještě posluchači vzpomenou na hnutí Occupy Wall Street. Ano. To taky začalo velmi, jako to bylo ze spoda, lidi byli naštvaní, začalo to spontánně. No a skončilo to na tom, že to začal platit Soros. Jo, že prostě to začali filtrovat tam svý lidi jinak, a ty to zvedli někam jinam. To je obvyklý, no a pak to vlastně skončí většinou v rozporech, v nějakých hatách, nebo to vyšumí do ztracena. Takže ono, to je potom, jako má to svoje úskalí, jo. Samozřejmě asi je lepší, když, to je stejné jako v politice, když prostě se objeví nějaký charismatický politik, tak, který umí třeba mluvit jasně, tak je to samozřejmě potom lepší, nebo pak má větší úspěch, než někdo jako bezejmený. Třeba pan Sobotka, jo, někdo takový, kdo je prostě šedá myš. Ano, ano. Jo, a takže určitě by to tomu pomohlo, ale myslím si, že tady je docela přesvědčivým argumentem ta doba těch protestů a ten počet. To znamená, může to fungovat i může to jít i tou silou vlastně té masy, že prostě dělají oni, nějakou... Oni zatýkali spoustu lidí, mimochodem zatkli i dva, řekl bych, nejviditelnější představitele těch žlutých vest. Na jedné straně to byla, já se teď posluchačům omlouvám, že ty jména si nepamatuju, 51letá učitelka, pán dáma s harmonikou, se tomu říkalo, docela pohledná, jsem viděl fotku, a 33letý kamioňák. Oba dva, tyto představitelé, kteří se tam objevili, ale oni se sami neoznačili jako vůdci, ale jako mluvčí, tak policie je zatkla. A já jsem včera přečetl si, že ten kamioňák, ten Deschamps, nebo já nevím, to jméno si nepamatuju, takže byl propuštěný. Zeptám se vás, pane Vidláku, myslíte si, že ty žluté vesty, zaprvé oni prohlásili, že ty protesty budou pokračovat minimálně do Velikonoc, pokud se nepřijde ta abdikace Macrona a pád vlády a tak dále. Domníváte se, že se jim těm Sorosovi a podobným těm globálním šéfům podaří anebo nepodaří infiltrovat je podobně jako do toho Wall Street Occupation a rozložit je, anebo to v nějakým způsobem vydrží? No, jako váš odhad by mě zajímal. Já si myslím, že čím delší budou mít ty protesty trvání, tím pravděpodobnější je, že se tam někdo takový objeví. Hmm. Že najednou zase prostě začne se z ničeho nic třeba o někom psát v médiích a může to být nějaký infiltrát. Falešný lídr, to se stát samozřejmě může, jako určitě se budou snažit to nějak jakoby ovlivnit, ale v té Francii tam je to trochu jiné, než třeba v jiných státech, protože ty Francouzi to jsou opravdu zkušení rebelanti. Zkušení rebelové.
oni dovedou protestovat při daleko menších, když mají méně důvodů, ano, a teď ano, se to všechno sešlo, takže myslím si, že tam je ta situace velice, velice napjatá a že to je otázka, jako to se těžko odhaduje, jako stát se to samozřejmě může, ale zase na druhou stranu. Já osobně věřím, že, si, že to ošéfujou, že to nějakým způsobem, že se tam objeví nějaký vůdce. A ta síla je totiž vlastně větší než možná v těch jiných státech, protože tam on je moc někdo přemlouvat nemusí ani říct, oni prostě popadnou, co mají po ruce a jdou hodně. A zapalujou a to, takže jako tam a jich hodně, no, takže možná ta, ten počet, ta masa dává naději, že to jen tak neskončí. Viděl jsem na záznamech z loňského roku, třeba z léta, z jara, jak tam dělali Bregel, nebo list ze Silvestra loňského roku, ne toho posledního, jak tam dělali Bregel ty migranti po té Paříži, zapalovali auta, že v loňském Silvestru tam hořelo 1102 aut a ti migranti šli a vandalsky ničili a byli před nimi těžkooděnci francouzští a ty před nimi utíkali, prchali vyloženě. Na druhou stranu, když jsem viděl záběry z hnutí nebo protestů žlutých vest, tak jsem viděl brutální napadání těch ozbrojenců policejních vlastních lidí. A až mi zůstával rozum stát, dokonce oni do nich stříleli, a to si nedovolili těm migrantům, do nich stříleli gumovými projektily, ale do obliče. Tam se viděl záběr, jak jednoho se vystřelili v oko, 20-letý. Vysvětlete, jak vy vidíte ten rozdíl, že proti migrantům si nedovolí, já nevěřím tomu, že tím těžkohoděnci, ty francouzští, že by, kdyby chtěli, takže by do těch migrantů nešli stejně razantně. Vysvětlete mi z vašeho pohledu, nebo co si myslíte, proč to tak je, ten naprosto rozdílný přístup. Já když jsem sem jel, tak jsem v rádiu, poslouchal rádio a tam je to jako v refrénu té písničky takové to, já mám svoje instrukce. Jo, jo. Tak to si myslím, že záleží, jaký mají rozkazy. Že? To znamená, pokud je někdo v práci odměňován za jednu věc a za druhou popotahová nebo třeba káran, no tak jako on samozřejmě dělá to, co dělat má. Takže to je jedna věc, můžou být nějaké instrukce takové, že rozkazy, na tyhle rozkazy, na tyhle nesahejte a do těchhle jděte tvrdě. A ono to taky je vždycky v té Francii. Tenkrát, když tady byl loni ten sraz, jak přijel jak to pořádalo SPD, a tak tam jeden francouzský alternativní novinář, tak on tam říkal, že je to vždycky, že když protestují proti systému, tak dostanou vodními děly a když protestují proti těm, co protestují proti systému, tak jim ještě umetají cestu. Ano. To tak je. Ale druhý důvod by mohl být ten, že oni se jich fakt bojí, protože to nejsou jen tak nějaký nazdárkové, tyjo, když je člověk vidí. Ty migranti. No, ty namakaný, oni často jsou vyzbrojení, tak jako záleží taky, kolik jich je, nebo jak jsou na tom ty policisté, když oni se báli do těch čtvrtí, některých úplně jezdí, ti tam zapalovali a jinak šikanovali, tak jako zase, myslím si, že nedělají ty policajti jenom sami členové speciálních jednotek, to jsou normální lidi, kteří mají rodiny. Tak když víš, že pak se na ně prostě vrhnou a jejich horda a tak tam nejedou, jsou třeba cvičení, to nejsou jako obyčejní. Ne, to jsou vojáci, jsou dělalisti, ano. Tak jako může být i ten důvod, že prostě se říká, kdo uteče, vyhraje. Další okruh by mě zajímal, když jsme u toho minulého roku. V loni byly v Německu volby a Alternativa pro Německo, AfD, překvapivě se do toho parlamentu německého dostala, do toho Bundestagu a okamžitě po volbách ta předsedkyně AfD rezignovala, zastavila, teda vystoupila z AfD a založila stranu, teďka myslím, že Linke, ne, jinou. Ježiš. To je jedno, jinou stranu.
A na její místo se dostal člověk, o kterém já jsem si získával, zase jména se, prosím vás, jsem si nenapsal. Alice Weidel. Tak, ano. Tak o té jsem zjistil, že ona, za prvé je to lesbička, a netají se tím, to znamená, že podporuje genderovou politiku Evropské unie, na rozdíl od předešlé směřování AFD. A za druhé, ona pracovala v Rothschildových bankách. To znamená, že jako to Macron. Je, jako Macron je to Rothschildem a podobnými týpky vystaný člověk. A ejhle, AFD dneska nebo nedávno prohlásilo, že se tvrdě staví pro zneplatnění Benešových dekretů. A moje otázka zní, pane Vidláku, není toto příklad infiltrace opačného názorového proudu do hnutí této strany? No, vypadá to tak, protože pokud vím, tak ta Frauke Petry, která byla předsedkyní předtím, tak ona tu stranu vytáhla nahoru, nebo ona, řekněme, představovala její tu seriózní tvář, protože tam taky byly takový ty raplové a tak, kteří vlastně byli příliš radikální, takže to nepomáhalo tomu začlenění do toho politického mainstreamu, když to ona byla takový člověk, který měl rozumné názory, ale nejančil, takže byla schopná komunikovat i s těmi ostatními politiky a myslím si, že byla dost oblíbená. Možná tam byly nějací ty radikální členové té strany, pro které byla moc mírná, ale nikdy se člověk nezavděčí všem. Důležitý je, co je dobrý, co je dobré pro tu stranu a to si myslím, že ta Frauke Petry dělala to dobře a měla charisma. Myslím si, že byla dost oblíbená. Nicméně, potom, když to přebrala tahle ta klika, té, třeba Alice Weidel, tak oni ji prostě vyšachovali. Oni tam začali ty rozpory a takhle v podstatě končívají všechny ano, nadějné pokusy. Stanické puče, ano. Všechny nadějné pokusy. A je to vlastně nejjednodušší způsob, když tam prostě dostanu do té strany někoho, kdo to rozhádá, ano. Nebo... Je to prakticky první krok k likvidaci té strany. No, nebo řekněme k otupení, nebo k nějaké marginalizaci, nebo k tomu, že nebude ta strana tak nebezpečná, nebo respektive, no oni, že bude pod kontrolou. Oni už například AFD vydali prohlášení, že zatímco dříve byli ostře proti migraci a byly označováni členové, nebo ta strana AFD byla označována jako protimigrační, tak najednou tato jednová vůdkyně prohlásila, že se musí dívat na migraci jinýma očima a že se k ní, k tomu problému musí přistupovat, řekl bych, lidsky. To znamená, oni otočili o 180 stupňů. No, co si pod tím asi tak představuje. Takže další věc, můj dotaz. Vy sledujete tu mezinárodní politickou situaci velice pečlivě. Kam se poděla Pegida najednou? No. Ta byla velice perzekuovaná a já už jsem dlouho neslyšel o Pegidě. Tak tam to bylo podobně. Tam se začali napadat toho čelního představitele, toho vláčili vlastně v médiích. Myslím si, že ho dost, jak se to řekne, dost ho dehonestovali. Ano. Takže myslím si, že tam to taky vlastně, tam to taky srozkotalo na těch, nebo ten drive ztratili kvůli těm rozporům, že se tam taky dohadovali a vlastně on byl hodně popotahován, tak si myslím, že to tomu taky nepomohlo. To znamená, že tam došlo pravděpodobně taky infiltraci. No, a nebo nepřímo, že by tam třeba někoho nastrčili, ale stačí, že prostě zautočili na slabá místo toho Luc, myslím, že se jmenoval, nebo nějak. Nepamatuji si. Teď, jako jsem o tom dlouho nemluvil, tak člověk jako ty jména taky zapomene, ale to je jedna věc a potom tam taky se děje to, že to jsme viděli třeba v tom Chemnicu, ano. Že když ty lidi začnou protestovat proti něčemu, tak oni okamžitě zaplatí autobusy a vlaky těch, řekněme, prorežimních nebo těch... No, většinou to byla Antifa.
No, tak ty jsou financovány, jsou napojeny prostě na ty čelní politické strany, jsou součást toho systému, takže ty pak najednou udělají koncert, mají aparatury, ty tam svezou z celého Německa a pak ještě média, ta jsou v tom taky zapotá, to zase vždycky nafouknou počet těch správných a sníží prorežimních a sníží těch, ano. Špatných a ještě řeknou, že to jsou náckové. A extremisti a náckové, tak, když to byli starší lidé, děti z kočárky, že jo, a tak dále. Tím se to takhle, tím se to vždycky vlastně udržuje, nebo tím se to takhle otupuje, protože kdyby to, se tohle to nedělo, tak už je dávno po systému, nebo tak už je to dávno svržený. Další takovou zemí, která se, ona Německo se začíná trošičku zvedat, co se týče těch odporů proti tomu, co s nima udělala Merklová. Mají druhou Merklovou. Mají druhou Merklovou. Mimochodem, já jsem viděl fotografii obou dvou představitelek, teda Merklové a té KKK, nebo AKK, nebo jak se jmenuje, tak. Ale víte, co mi zarazilo, pane Vidláku? Merklová je známá tím, že ona dělá znak zednářů. Kdekoliv stojí, tak spojí palce a ukazováky. A já viděl fotografii obou těchto žen, jestli se jim dá říkat ženy, a protože taky tam ta druhá taky nemá žádné děti. Obě měly na té společné fotografii ten zednářský znak. To znamená, že Angela už je vyšpělá, tak tam dali novou, ale je to něco stejného. Nebo si myslíte, že se změní? To je jako vždycky, jak jsou ty omalovánky a to najdí 10 rozdílů. To není jako nějaká výrazná změna, samozřejmě. Je to totéž. Je to totéž bledě modrém. Tak, ale přesto máme Chemnitz, máme nedávno v Hamburku byly nějaké protesty a tak dále. Ani se to u nás nepíše, to nám píšou lidi, nebo v Berlíně byly protesty, to nám píše náš posluchač, pravidelně nás informuje, který je v Berlíně. A takovým státem, kde se to podařilo dostat do vlády člověka, který je vlastenec, to je Itálie. Matteo Salvini čelí ohromnému tlaku. On vydal, jako by se vnitra, určité nařízení, které by omezovalo tuto neskutečné, tu neskutečnou benevolenci k těm svým zločineckým migrantům. A co říkáte tomu, že především na jihu Itálie, to znamená v nejchudší oblasti Itálie, mu odpírají poslušnost starostové obcí a měst. Jak je to možné? No, to se si záleží, odkud mají víc peněz. No, tam to vládne, když mafie, která je sem přiváží ty migranty, protože to jsou kšefty. No, a taky. A pokud ještě jsou vlastně napojení na nějaké jiné penězovody, dotace a to, tak když někdo přiškrtí kohouty, tak jasně. Jako, si myslím, že to může být jeden z těch důvodů. Nebo ty, co je řídí, tak oni se potřebují udržet na těch svých místech, jasně. Tak jsou poslušní. Jenomže oni mohou být ministrem vnitra odvolání, ti starostové. No. Uvidím, jak se to bude vyvíjet. Ale možná se toho bojí méně, než kdyby nepřestali poslouchat. Možná se toho bojí méně, než kdyby přestali podporovat mafiány, to je jasné. Moje otázka zní další takhle. Myslíte si, že se hnutí Lege a Matteo Salvinimu v Itálii podaří dotáhnout ten boj a že opravdu vyčistí v příštích volbách, že vyhraje, stane se premiérem a tu Itálii od těch migrantů vyčistí tak, jak to sliboval? No, myslím si, že to je velmi obtížný úkol a že nejsem se úplně jistý, jestli je to reálné. Při tom, jak to v té Evropě vypadá a jak ty síly, nebo jak ty trendy jsou nastaveny, ale bude úspěch, když se o to minimálně jako bude snažit, nebo když aspoň bude slyšet a bude vlastně na to všechno upozorňovat, nebo bude prostě pokračovat v tom, co načal, jo. Ale jako, že by se to nějak... No, on tvrdí, že 500 tisíc migrantů jsou tam nelegálové, ekonomičtí a že Itálie bude opravdu přijímat jenom ty migranty, který pocházejí z válečných zón. To bych věřil, to by bylo fajn, ale tam je už teď je to problém, respektive
To jako v tom Německu, jako i kdyby Německo řeklo, že už nepřijme ani jedno, tak už je to jedno, protože už tam všichni jsou. Takže to je ten problém, že jako to už je pozdě, nebo respektive... Tak ono by to, pane Vidláku, podle mýho laického názoru, by to mohlo jít, protože ty úřady, kdyby řekli, tak ze který si země, zjistili si to, zakázali by ty migranty, kteří nebudou mít doklady, okamžitě nepřijímat, a ty všechny, kteří tam jsou, tak normálně naložit na lodi a odvízt je někam. No, jenomže to by muselo být, to by nesměla existovat Evropská unie. Že? No, to by hlavně nesmělo být cílem těch, co tohleto divadlo řídí, pravý opak. To znamená, tam by došlo, si myslím, k nějakému většímu konfliktu, že by to asi tak hladce nešlo. Jo, protože tady spíš, když se podíváme to, co se tady podepisovalo ke konci roku, tak budou se snažit o pravý opak, než je odsaď odvážet. Tak, teď jste mi nahrál. Pan premiér Andrej Babiš vykřikoval, že Česká republika nepodepíše globální pakt o migraci. Ale globální pakt o uprchlících, což je totéž, naprosto totéž, tam byly stejné body, tak ty Petříček, minister zahraničí, v New Yorku podepsal. Andrej Babiš tehdy, a to jsem čet, prosím, na mainstreamu, prohlásil, že je to zrádce, vlasti zrádce, protože on přece nechce podepsat migrační pakty. Jenomže Petříček kontroloval na svém Twitteru tím, že konal přesně podle usnesení vlády. A protože usnesení vlády jsou veřejně dostupná na internetu, na úřadu vlády, tak když se tam posluchači najdou, tak uvidí, že opravdu ta vláda, včetně Andreje Babiše, hlasovala pro podpis. Tak, co byste řekl premiérovi, který řekne, nebo ministru, který ho pověří jako premiér, aby to podepsala, pak na něj hází ty, řekl bych, dopady? Tak on především ví, že mizivé procento jeho voličů si to bude někam ověřovat. Tak jako politik může říct cokoliv. Je to prostě politika, takže se to dělá. On prostě řekne něco a jako kdo to bude kontrolovat. Řekne, já jsem s tím nesouhlasil, a kdo poběží sledovat, jak hlasovat. Novináři by to měli dělat. No tak, já myslím, že my jsme to udělali. Ty mají jiná témata. My jsme to udělali. Já vím, ale to je ta menšina. To je ta menšina. Takže on mluví k většině. Respektive ta menšina. Těm, který neposlouchají takové konspirativní a proruské weby, jako je Šifra nebo jako je Svobodné rádio, tak těm on mluví, ano. Tak jako já myslím, že on ví, jak se získávají hlasy, tak jako... Je to nepochopitelné. Ale funguje to. Bohužel to funguje, ale zeptám se vás, už jste se někdy setkal s lidmi, kteří vám říkali, já jsem se s tím setkal, prosím vás, furt strašíte těmi migrantama, teď já jsem ho tady u nás na vesnici neviděl ani jednoho. Já vždycky říkám, až tady na té vesnici uvidíte migranta, tak už jich bude tady tolik, že ve městech nemají místo a to bude úplně konec. Co nesetkáváte se taky s tím podobným? Setkávám a víte, co jim říkám takovým lidem? Povídejte. Nic. To nemá cenu. To už je, to prostě, když vám něco takového řekne, tak já už ani jako na to už ani nezavádím debatu. Jo, to je tak hloupý, že tam je jakákoliv argumentace marná. Přece... Zkrátka vy se držíte toho Werichova hesla a to zní, hádáš-li se s blbcem déle jak 2 minuty, hádají se 2 blbci. Já bych nerad nějak, řekněme, označoval nějak lidi takhle handlivě nebo tak, jako snažím se soudit, ale spíš tohle to značí, když někdo takhle argumentuje, že on to prostě nechce vědět. Nechce to řešit. Já myslím, že ti Češi jsou dost specifičtí v tom, nebo možná nespecifičtí, ale je to u nich výrazná vlastnost, že oni se starají
podstatě možná o to, dokdy je otevřeno v obchodě a myslí nejdál do zítřejší večeře. Ale jako jsou zvyklí, nebo takhle to řeknu, já jsem se setkal hodně s tím, že mi říkali třeba lidi, že to Němci mají tu migraci, to se nás netýká, nebo na Ukrajině je válka, to se nás netýká. Oni prostě dokud nebudou mít tank na zahradě, tak je neprobere nic. To jsou prostě lidi, který nic nezajímá, o nic se zajímat nebudou a jakoby vy, když jim budete něco říkat, tak akorát dojde ke konfliktu, ale výsledek bude nulový, protože jim nic neříkám. Já právě to říkám tak, že až je ty migranty uvidí na ty vesnici, takže to už bude pozdě. A protože to jsou, jak jsme se tady domluvili, to jsou vojáci, to nejsou žádní ubožáci. Proto taky 99,9% těch migrantů jsou mladí, namakaný kluci a těch starých lidí sem nechodí nikdo a žen minimum. To jsou jenom na voko nějaký. A to jsou na těch fotkách hlavně. A hlavně jsou právě pro ty fotky. Ale až je uvidí na vesnici, no tak nejdřív hlavně budou ve městech, že jo? Ano, jako přesně tak. Tam v Německu. Tam jakoby taky vlastně oni musí v těch velkých městech, protože ano. Tam se jako dá nejlíp řádit a tak, jako ty vesnice, to už bude potom... Ty už nejsou taky tak lídaný ty vesnice a lidi by si to s nima mohli vyřídit. Další taková věc, co říkáte, pane Vidláku, prosím vás tomu, že já si myslím, že na Silvestra se to stalo ve Vídni, kdy nějaký Afgánec sexuálně obtěžoval ženy a ta jedna Švýcarka, zase čtyřletá Švýcarka to byla, tak ta se po něm vohnala, až mu přerazila nos. Na místo, aby jí ta policie poděkovala, taky zažalovali z těžkého ublížení na zdraví. Co říkáte na tenhle ten případ. Škoda, že já ještě nekopl do kouly. Pardon. Ale ten postoj těch úřadů. No, teď v podstatě ten trend je zřejmý. Tady se nadržuje obecně jistým menšinám a vlastně je to no, jistým vlastně menšinám. V souladu vlastně teď v poslední dobu skoro všem. Ale je to, vlastně zapadá to jenom do toho, že to je všechno vlastně řízené a že jako nejvíc zarážící na tom, jak otevřeně vlastně jdou ty úřady proti vlastním obyvatelům. Jo, že jako, že už se to ani nějak nemaskuje, ani se to neskrývá a jako tohle je, možná je to dobře, na druhou stranu v tom, že když takhle budou pokračovat, že to těm lidem dojde dřív. Jo, že, protože myslím si, že i ten případ v té Vídni vyvolal obrovskou vlnu solidarity s tou Švýcarkou, že jí nabízejí právní pomoc zdarma. A to, a že u té veřejnosti to myslím, že i kdyby byl člověk zaslepený sebe víc a kdyby si to lakoval na růžov a byl největší humanista, tak logicky, když mě někdo prostě začne na mě šát, začne mě obtěžovat, když mi fláknu, tak jako ne... Jasně, když to třeba přeženu, tak to se pak může posuzovat jako nějaká přiměřenost nebo nepřiměřenost obrany, ale určitě nemůže dostat... Hrozí až dva nebo roky. Nemůže být popotahována ona a co on? On jemu dají nový iPhone nebo... Asi. Jako za odměnu, nebo já nevím, jako jak... Víte, ono tohle to je opravdu řízené a je to směšné až. Kdyby to nebylo tak vážné. Vy jste se zabýval taky, a myslím, že jste byl kvůli tomu i na televizi Prima, jestli se nepletu, včera, tak o tom, jak se tady už začíná útočit i na pohádky a na vysílání pro děti do promateřské školy a tak dále. Já jsem třeba viděl ukázku, poslala mi to nějaká posluchačka, jak tam říkají, no tak ty seš z Evropy, máš krásné šaty, ale ten hijab nebo nikáb, jak se to jmenuje, ten je taky pěkný a tak dále. Co říkáte tomu manipulování těch nejmenších dětí tím islámem? No, proutek se musí ohýbat, dokud je mladý. Samozřejmě ti starší lidi, kteří mají nějakou citlivost, zvláště třeba Češi, Maďaři, Poláci,
kteří zažili komunismus, tak jako to jsou největší potížisty. Ano. V tom západním prostoru v Evropské unii, tak protože oni to poznají, takže jsou zvyklí vlastně reagovat opačně, než se po nich chce. Jako v tom je jistá ta rebelie, to už máme z toho komunismu, tu citlivost. Ale pokud... Tak já bych jenom řekl, pane Vytláku, teď promiňte, že skočíš do řadku. My to máme už od Rakouska, Uherska. Dokonce. Taky v podstatě možná i proto jsou ještě v té naší partii teď ti Rakušani pod Sebastianem Kurzem, že to vlastně kopíruje opravdu bývalé země Rakouska, Uherska. Austrijský prostor. To je pravda. No, ale vlastně pokud zaútočen na ty nejmenší, tak ty nemají žádnou zkušenost životní, ty nemají žádné mechanismy obrany, takže tam je ta propaganda nejúčinnější, takže oni to vlastně podchycují už v tom raném věku a to samozřejmě ono se stačí podívat, co teď vylejzá z těch škol vysokých. Ano, ano. Takže, protože jak už to začlenujou, jak jsou ty různé norské fondy a ty ano. programy a genderová studia a to všechno, tak ono to samozřejmě už začíná nést první trpké plody. Například já jsem slyšel, jak nějaký takový ten aktivista a k těm aktivistům se vrátíme ještě. Aktivista, myslím, promigrační a správně genderově nastavený, tak on tam zaútočil na pohádku o medvících. Jo, ty včelí. Medvíci. Kde se zpívá, že nabarví svět na krásno, na bílo a tak dále. A teď vám řeknu osobní případ. Já jsem na Facebook napsal, že všem přátelům Svobodného rádia přeji skutečně krásné a čistě bílé Vánoce. No, to jste si dovolili. A byl jsem zabanován na 3 dny. Fakt? Ano. Čistě krásné bílé Vánoce. Oni tam mají automat asi a ten mě to. Tak jsem se potom ptal, zdali taky nezakáží ten starý, já nevím, 70 let starý hit Já sním o Vánocích bílých. Takže co říkáte na tohleto šílenství, který tady u nás vládne? Na tu manipulaci těch různých jandů a romancevových a podobných. Co na to říkáte, pane Vidláku? Tak oni jsou za to placeni, tak jako... Já vím, ale co to je za lidi? Proč to dělají? Za peníze. Za peníze. No, samozřejmě. Proč by to jen dělali? Tak já vám dám tady, kdybych je měl, tak vám dám 1 000 000, jestli můžete někoho zabít. Budete ho zabít pro peníze? Já asi ne, ale někdo jiný možná jo. Já právě to beru tak, že ti lidé by měli být taky trochu Čechy, ale oni nejsou. Je to něco hrozného. A druhá věc, čtete určitě ten, já teda nečtu ty noviny tištěné, už jenom elektronické, ale vždycky mě jímá hrůza nad tím úrovní psaného slova těch současných novinářů. Vy jste profik, jak to vidíte? Vidíte to něco hrozného? No, tak není to úplně dobrý, ale ještě spíš než úroveň psaného slova je teď smutný ten obsah. No tam to už vůbec to nebylo. No, ale říkám, kdyby ten obsah byl lepší, jak ta forma se dá ještě jako... Jak to říct? No nevím, nezlobte se na mě, ale já když vidím, že tam píše novinář, který se tím živí, dveře se zavírá, ne dveře se zavíraly, dvířka se zavíraly. No ano. Tak mě to bouchne do očí, protože neznají střední rok. To je pravda, ale pořád si to bych řekl ten menší problém. No, tak o tom, co píšou, tak o tom nemá smysl hovořit, protože to je něco příšerného. Ale pane Kapale, já bych se ještě s dovolením vrátil, protože to bude určitě posluchači Svobodného rádia zajímat k té včerejší debatě. Já jsem toho omlouvám se. Já jsem vám trochu odbočil, tak jsem vás jako taky odved od toho, tak se k tomu právě chci vrátit. Takže to bylo dobře. Velmi, velmi zajímavé. Co to bylo za pořad? Byl to pořad Názory bez cenzury, což je v podstatě ojedinělý počin v rámci těch médií hlavního proudu. Je to opravdu prostor, kde se dá o těch tématech mluvit. Je to založeno na názorech diváků, nebo oni spolu určují ta témata, můžou se tam ptát.
jako dost si to, dost jsou do toho vysílání zapojení. Je to na tom internetovém vysílání televize Prima a jako to fakt musím tu televizi pochválit za to, že... Tak to je něco... na internetové televizi Prima. Já myslím, že jo. Mm-hmm. Jako, nebo respektive já moc na televizi nekoukám, jako neviděl jsem to, že by to dávali na tom, ale je to 100% na tom internetovém vysílání. Já jsem teďka vlastně dneska ráno dával na web Šifry vlastně ten článek a je tam celý záznam vlastně toho pořadu. A já jenom v krátce řeknu, tak, se o co tam šlo, protože 27. prosince Česká televize odvysílala v pořadu Kouzelná školka pro předškolní děti pohádku, která se jmenuje Pek a Kočičák. A to je naprosto neuvěřitelný díl. Ono to není česká pohádka, je to nadabovaný, je to americko-kanadská pohádka, ale bylo to o tom, že Pek a Kočičák šli na návštěvu k Jasmíně a Amírovi, kteří zpívali, jak ten má sako a ona má hijab a pozvali je na druhý nejdůležitější muslimský svátek Eid al-Adha. A tak jako neuvěřitelný, protože oni tam jako zpívali, že to jako bude velké dobrodružství, že nasytí hladové, že pomáhají lidem a že je to jako super, a že když nebudeš zdravit Eid Mubarak, tak nepoznáš ty opravdové přátelé. Mm-hmm. Takhle to tam brzy jeli. Ale co bylo velmi zajímavé, že to jedino, nebo tu důležitou věc, že jde o svátek oběti. Ano. To znamená, že přitom podle odhadu National Geographic je zmasakrováno 100 milionů zvířat v ulicích, vlastně jsou jim podříznutá hrdla, to jsou zaživa, přesně bez omráčení to a to. Halal, a pak se kupou nohy vlastně v krvi a prostě tak se kolem toho různě baví. Tak to samozřejmě těm dětičkám neukázali. Takže vlastně výsledek z toho je, že zpívali v refrénu pořád Eid Mubarak, Eid Mubarak, poznej opravdové přátelé a já tam cituju právě ještě ta neuvěřitelná slova vlastně v tom článku, tak jako mrkněte na to, protože to stojí za to. Pořadu to bylo? Kouzelná školka. Kouzelná školka, děti. To vyceli na tom datát? ČTDčko. ČTDčko, tak. A 27. prosince. Mm-hmm. A takhle, v té debatě já jsem o tom tam debatoval s Benjaminem Kurasem a s Petrem Žantovským. A kdo to moderoval, jestli se... Paní Tománková se jmenuje. A jako říkám, ten pořad je fajn, protože to v rámci toho hlavního produktu, Prima vlastně dlouhodobě je nejrozumější z těch televizních stanic. Pan Kuras tam vlastně podotkl, protože on je dlouhodobě ve Velké Británii, na půl tady. Takže on mi říkal, když jsme potom jeli metrem, tak on mi říkal, že to samozřejmě on už věděl před 20 lety, ale tak to my jsme ještě nevěděli, protože jsme neměli tu každodenní zkušenost. A on tam říkal, že by ještě pochopil, kdyby třeba, já nevím, byl nějaký takový pořád o tomhletom svátku, protože je zrovna je ten svátek a pak by třeba byl zase buddhistický svátek, tak by byl taky nějaký takový pořád, tak to je samozřejmě normální, ale ten, myslím, že v roce 2019 ten svátek bude někdy v srpnu. Tak jako, proč to dávají zrovna o Vánocích? Ano, protože se hodně dětí kouká. No jasně, a protože co Vánoce tady máme i Al-Adha, tak jako super. Jo, takže to bylo, říkám, ta debata byla fakt zajímavá, takže doporučuji se na to mrknout. Tam se to dá, jak se jmenuje název té stanice, i Prima, nebo? Máme je FTV Prima. I FTV Prima. Máme to na Facebooku, na webových stránkách, anebo, to, já jsem to video dal, nebo ten odkaz dal i v tom článku, který jsem dneska dával na web Šifry. Na Šifry. Takže se to tam dá najít. Určitě. No a co říkáte, když už jste zabrousil na to televizní, do toho televizní branže, co říkáte na vysílání Jaromíra Soukupa na televizi Barrandov? Znova podotýkám, já se na ty debility, které tam vysílá Honza Musila, nebo ta, jak tam byla ta zpěvačka. No ten teď spadnul ze žebříku. Teď ze žebříku je na tom špatně chudák, na tomu nikomu nepřeju teda. Tak já se na to nedívám, jo. Ale já se, když už mám čas
a dává se to po vysílání Svobodného rádia, tak se podívám na ty jeho pořady a mě by zajímal váš názor na pana Soukupa, na jeho vysílání těch publicistických pořadů. No, tam jsou dvě roviny. Jedna je ta profesní, tak tam asi jako by se dali najít nějaké rezervy, protože přece jenom není to jako profesí moderátor. A jako on nebývalý boxer, tak má trošku prkené ty pohyby a tak, takže jako tam hodně lidí vlastně kritizuje tu třeba tu formální stránku. Ta jedna věc, ale zase na druhou stranu jako ta situace v tom mediálním prostoru je tak zoufalá, že vlastně tady je vůbec cené to, že někdo otevírá jiná témata než ten zbytek. To znamená, to stejné vlastně s tou alternativou, tak jako těžko lze předpokládat, nebo to jako kdyby někdo srovnával nebo říkal, že samizdat, který se vydával za komunismu, že má ošklivý papír, že tam nejsou fotky a když to prostě dělali ty lidi na kole někde na stroji. Mě o tom chvíli něco povídejte. No, vy to víte nejlíp. Tak jako kdyby vám někdo říkal, že svět socialismu měl hezčí obrázky, měl lepší papír a větší náklad, tak to jsou lepší noviny, že jo? Tak to se vlastně nedá srovnávat. I samozřejmě, když to děláme vlastně v těch podmínkách, jak to děláme, samozřejmě jako to, ale já třeba dokážu udělat vlastně sám napsat a vydat lepší časopis, než to vidí, když bude běhat někde po chodbě ve vydavatelství. A vy dokážete prostě říct těm lidem víc informací, než kdyby prostě jste měl tady mrakodrap někde na Pankráci. Jako, rozumíte, to je, to není... No, možná se tam na ty Pankráci jednou odsnem, co my víme. No. Ale ne mrakodrapu. No, to je pravda. Ne mrakodrapu. Ale tam, jako říkám, tady je to tak zoufalý, že vlastně třeba ocenit každého, kdo pustí do eteru nějaké informace, které vlastně umožní lidem se podívat na některé věci z jiného úhlu. Takže jakoby tu činnost bych hodnotil vlastně jako zásluhu, i když by se asi dal najít taky. Tisíc a jedna výhrada. Včera tady byl Tomio Okamura, který tady prohlásil, že už asi 4 roky odmítá Moravec ho pozvat do toho svého pořadu a že v podstatě jediný, kdo mu dával prostor, byl na TV Barrandov právě pan Soukup. A nejenom, ale já když koukám na ty jeho pořady, tak on tam dává prostor například ODS, on tam dává prostor ANO, byl tam pan Faltýnek, co jsem viděl tehdy, byl tam Vojtěch Filip, ke kterému má výhrady a tak dále. Z SPD tam byl třeba Jirka Kobza a tak dál. A takže proti tomu vůbec nic nemám. Ale zeptám se vás teď na jinou otázku. Jak hodnotíte vánoční projev prezidenta Miloše Zemana? To je otázka jedna. A druhá otázka. Co říkáte na opíčení se pana předsedy Senátu Kubery a předsedy sněmovny Vondráčka? Na ty projevy. No, dost mě to překvapilo, protože tohle nebývalo zvykem. Mě taky. A upřímně jako nenašel jsem nějaký rozumný důvod. Většinou, jako, myslím, že by třeba ty politici nemuseli kazit lidem třeba aspoň Vánoce, ne? Aspoň nechat chvíli klidu. Teď oni mají toho prostoru hodně a pořád se někde vyjadřují k něčemu, tak jako... Já jsem úplně nepochopil smysl toho, jako proč by měl předseda Senátu mít projev. On chce být asi potom prezident. Tak. Možná, jako že třeba má ještě ambice. Ambice, ale to je relevantní tenhle ten názor, protože on má ambice kandidovat na prezidenta. No, tak můžete zkusit. Takže proto se tam musí zvítat. No, a zrovna třeba pan Kubera, jako s tím je aspoň sranda, jako že občas, jo, že jako... No, ne? Sranda. Víte, já když jsem o tom hovořil v tom pořadu, mém pořadu na dopisy posluchačů, tak mi volala paní, která se mi ozvala, že je z Kuberova. Jestli pak víte, kde leží Kuberov? Na severu Čech. To jsou Teplice. Teplice, přesně tak. A ona říkala, jak tam v podstatě se z toho Kuberova stalo napůl muslimské město. Ejt Mubarak? Ano, ano.
a tenhle ten člověk proti tomu vůbec nic nezakročil. Takže za prvé já jsem byl taky překvapený, ale teď jak hodnotíte prezidentův projev? Zase debil blok nebo demagog blok, jak si teď, tak ty to samozřejmě strhali, ale jak hodnotíte to vy? To je takový standard, tak on má svůj styl a samozřejmě, jak se říká, kdo chce psa být, husy najde, takže jako třeba bych asi, kdybych nebudu, ale kdybych jako byl na nějakém takovém místě, tak já bych asi vždycky mluvil spíš pozitivně, nebo bych se třeba tolik nevymezoval, nebo bych to možná koncipoval vždycky trochu jinak. Protože ale on tam, on to nebyl útočný vůbec, já jsem tam necítil útočný projev. On si tam neodpustí, když no, ne, měl, říkám, to jsou takový ty... Přesně tak, on má takovou tu ironii a tak. Takže třeba ale si myslím, že by jako někdy vytřel zrak úplně to, kdyby opravdu se toho držel. Ale to by nebyl Zeman. No, zase to by nebyl on, takže jako... Říkám to, já myslím, že ať by řekl cokoliv, tak to bude stejný. Prostě půlka bude spokojená, půlka bude křičet. To je to opravdu tak vyhrocené, tak rozdělené, že to prostě tak jako dělí a pak je ještě třeba nějaká část, která to není emočně nějak zainteresovaná, která to třeba dokáže hodnotit s nadhledem. Těch je málo. Ty mainstreamoví novináři a všichni tyhle ty neziskovkáři zvou, že prezident rozděluje republiku nebo lidi, ale já bych řekl, že on je vůbec nějak nerozděluje, že to dělají naopak právě ti novináři a tyhle ti neziskovkáři, kteří na něj neustále zvracejí už 7 let. Tak když můžou to, když můžou oni odhalovat fake news, když je sami 30 let píšou, tak jako proč by nemohli říkat po někam, že rozděluje společnost, když to dělají vlastně oni. Oni sami, no. Ale jako... poslední otázka, no, pane Vidláku. Teď mě napadla právě na prezidenta Zemana, oni, ti novináři, lidi a všichni okolo, tak na něj házejí vlastizrádce, já nevím, co ještě, a nic se neděje. A jednou poslanec Lubomír Volný za SPD nazval v televizním pořadu, že Václav Havel byl největším vlastizrádcem, který nás dostal tam, kde jsme. A ejhle, už čelí několika trestním oznámením. Pane Vidláku, jak je možné, že na prezidenta, živýho prezidenta, se to může, ale na Václava Havla se nesmí? Jak to vidíte, tak prosím vás? Na Václava Havla se to nesmělo nikdy. No právě. To je právě ta moc médií. Jo, jak to vlastně je, protože o něm se nikdy jako nesměl nereferoval. Ten úzus byl takový, že se vlastně přehlíželi různé poklesky. Nesmírné pití třeba. Třeba nezřízené pití, víno, ženy, zpěv. Ano, ano. A tak dále, tak jako samozřejmě o tom se jakoby tak psalo. Tak mě mlčelo. Tak mě mlčelo a zase u Zemana tam se vlastně číhá na každou věc, takže tam se to naopak jakoby nafukuje, nebo se prostě to rozmíchává. Jak se říká, co je dovoleno Jovovi, není dovoleno... Kvot, licet, Jovi... Non licet bovi. Přesně tak. A já na závěr, protože máme 8 hodinu, tak bych použil další citát, co se týče právě toho prezidenta Havla. Z hlediska vyššího principu mravního vražda na tyranu není zločinem. I já schvaluji názor, že Václav Havel byl velkým vlastizrádcem. S vyšším principem. Tak to byl jenom takový rádoby humorný konec našeho povídání. My si s panem Vidlákem teď dáme 4 hodinky přestávku, vážení přátelé, a vy potom budete moci psát SMS, volat do vysílání své dotazy. Já teď to tam zapnu, protože při pořadu s panem Milanem Vidlákem se dostane opravdu na všechny. To není jako Tomio, který když má jednu otázku, tak o ní dokáže hovořit 30 minut.
Takže čím víc vás bude, tím víc pan Milan Vidlák bude odpovídat. Já jsem taky dost ukecaný, ale pokusím se být stručný. Tak, je to tak. Takže, vážení přátelé, my si teď dáme ještě nějaký přestávku a potom se budeme těšit na slyšenou. Máme po přestávce, jdeme o minutu později, protože jsme s panem Milanem Vidlákem si dali v ocení dobrý bramboráček. Výborný. Takže ještě jednou dobrý večer u nás ve studiu, pane Vidláku. Dobrý večer. A mě by zajímalo, ještě než dáme prostor vám, posluchači, já jenom se pak jdu telefonní číslo, kam budete moci volat a psát SMSky, když předpokládám, že to číslo znáte, nicméně opakování matka moudrosti. 731 720 756. A než se dostane na vás, mě by zajímal názor pana Vidláka na to, co jsme nestačili probrat v první části. Jak se díváte na to, že je trvalé a stále častěji alternativa dehonestovaná, zesměšňovaná a xenofobní a já nevím, co ještě. A za druhé, jak se díváte na alternativu jako celek u nás? Já začnu od konce. Můžete, je to na vás. Já myslím, že ona trošku, ta alternativa, tomu někdy nahrává, protože to, já jsem to tady nakousl před přestávkou, že jak to vlastně ty lidi dělají třeba jako koníček nebo na koleně, tak někdy je to jejich nadšení lepší nebo větší než ta, jak chci říct, profesion, nebo než ta schopnost. Já bych mluvil o obsazích teď, nemluvím o technické, jenomže ono to s tím souvisí, protože ono to někdy nestačí myslet jako dobře nebo mít jako ten správný zápal, ale ono, když třeba si opravdu jako neuvěřím úplně základní věci nebo tam jako nafrknu, co mě napadne a pak tam třeba něco překroutím nebo špatně přeložím, ono to vypadá, že to není velký problém, ale je jednak tím dávám munici té protistraně, takže oni pak jako snadno řeknou, hele, tady to je blbost a někdy tam opravdu jsou blbosti. Jsou, právě, no. Takže to je taková malinko medvědí služba, protože že jako jim to vlastně ulehčují ti alternativci. Jo, protože když to pak nějaký, řekněme, člověk, který je třeba otevřený jiným názorům nebo rád by slyšel jiné informace, tak když pak jako třeba vidí, že tam jsou třikrát zjistí, že tam jsou kraviny, tak na to přestane třeba dívat. Nebo a to hodí to posílí, na celou alternativu. No, nebo to posílí jeho nedůvěru k tomu, přesně k tomu celku, tak to bohužel se stává. Nicméně, jak říkám, má to logiku, protože ta alternativa vzniká často proto, že ten mainstream opravdu jako nedává prostor vůbec nějakému jinému pohledu, takže to prostě dělají i lidi, které to baví nebo mají pocit, že se k tomu nějak chtějí vyjádřit a tak dělají blogy nebo mají ty weby. A kam ta úroveň je různá, takže samozřejmě není to 100%, ale buďme rádi, že vůbec to někdo dělá. Jo, že jako i když třeba to není vždycky 100% nebo ta úroveň jako kolísa, tak jako aspoň to jde správným směrem. A ta první otázka, to má logiku, že jo? Protože to je jako, to není jenom v alternativních médiích, to je třeba i v alternativní medicíně. Vlastně najednou, když přestává něco fungovat těm zajetým strukturám, tak začnou kolem sebe kopat, protože ztrácejí vlastně příznivce, objeví se něco nového, tak se musí napadat to druhé, takže oni vlastně hájí svoje pozice. A to se děje jak v alternativní medicíně, tak v alternativních médiích a je to podle mě logicky, protože oni se bojí, že... Je to vidět i na politické scéně, protože vemte si jenom, jak napadají a vymýšlí si na SPD všechno možné, jak jsou jejich preference stále ponižovány. A je to právě, protože se bojí. A oni se bojí, aby náhodou tyhle ty strany nezískávaly, ale lidi by si měli uvědomit, že to je právě dělané programově, aby je znedůvěryhodnili a nevěřit těmhle těm mainstreamům. A nebo si porovnat, jako říkám, i když třeba taky ta alternativní strana je jako taky není 100%, nebo to tak aspoň přečíst ten program a vidět. Vidět, ano. Jakože, řekněme, prosazuje něco jiného, než
ti co vládnou. Také, no, než ti, co vládnou, tak jako, a pak si porovnat jako teda... Jasný. Tak, vem úplně SMSku. Dobrý večer, zdravím vás oba. Co říkáte, pánové, na to, že hackři ze skupiny Dark Overlord začali zveřejňovat tajné informace a dokumenty o 11. září 2001. A má to být údajně zničující pro Deep State. Je to blýskání na lepší časy? Za odpověď děkuje Milan ze Severní Moravy. Já zdravím Milana ze Severní Moravy. 11. září 2001, to je moje velké téma. Já jsem o tom, asi možná víte, psal seriál. 2 roky jsem na tom pracoval, takže jako hodně, hodně zajímavých věcí jsem o tom zjistil. Já myslím, že žádná informace nebude zničující pro Deep State, pokud ta velká média vlastně budou mít pořád takovou převahu. Že jako to, že se to dozví víc lidí, spíš si myslím, že ten efekt bude takový, že to, řekněme, třeba rozšíří řady těch probuzených lidí, kteří, jako řekněme, otevřou oči a přestanou věřit těm nesmyslům. Co tam psali, ano. Což, takže zase to je jako krok správným směrem, ale nevím, co by to muselo být za informace, že by to nějak potopilo Deep State, smetlo, nebo že by to znamenalo něco jako přelomového a radikálního. Tak, ne. Máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, můžu mluvit? Ano, můžete mluvit. Něco mi tam hraje, sakra, ale... Ježišmarja, vidíte to, díky, já jsem to zapomněl vypnout. No, výhodně. Prosím vás, jo, zdravím vás, samozřejmě oba dva, ale můžu se trošičku vrátit k těm žlutým vestám? Ano. No, koukejte, můj názor je na to takovej. Ale vy jste nám neřekl vaše jméno. Jo, já jsem Jarda z Moravy. Tak, děkuju. Moravy. Děkuju. Pardon teda, za paluboje. prosím vás, podle mého názoru zatím je to pouze hnutí. Ale pozor, jedná se o Francii. A Francie sakramensky zacvičila s Evropou a možná s celým světem už několikrát. Ano, ano. Ano. A teď je... Oni vydali několik požadavků, samozřejmě, já nevím, jestli je, ale samozřejmě četa, jsem pamatuju, jestli je 20 nebo 25 a tak dále. Což je velmi správně. Ale ty požadavky jsou formulovány v této fázi, jakoby, já bych to řekl, po svém podobrém. Jo? To znamená, pokud se zařídíte podle toho, tak to skončí. Jenže ty sami ty požadavky jsou de facto revoluční. Jo? A podle mého názoru teď ti Francouzi v těch žlutých vestách sbírají podporu v té Francii jako takové, v těch obyvatelích té Francie. Protože tam to bude lauter stejně jako u nás. Tam se nikdo o těch jejich požadavcích nedoví na druhý den, na třetí den, na čtvrtý den. Chce to nějaký čas. A oni ten čas potřebují, aby tu podporu ve své zemi k tomu, těm 25 požadavkům získali. Nehledě k tomu, že by to rádi získali, řekněme, v Belgii nebo v Holandsku. Já bych vás poprosil, pane Jando, o stručnost, prosím. No jistě, ale tím chci říct, že ty žluté vesty, to prostě pokud to přeroste v revoluci, tak ta revoluce nepotřebuje svého počátečního lídra. Ona si ho vytvoří sama, toho lídra. A zatím není doba na to, aby toho lídra měla. Takže děkuji vám. Naschledanou. Otázka tam nepadla. Takže já bych neřekl, že to tady je, pane Vidláku, že to říkají po dobrém, protože demise Macrona, nebo abdikace Macrona, demise vlády, vystoupení z Evropské unie, vystoupení z NATO, to jsou požadavky, které sakra nejsou po dobrém. Co se týče establishmentu, vidíte to jinak?
No, tam tom jako po dobrém, že by jako řekli, tak když se vám to nelíbí, tak my souhlasíme, jako nedovedu si to úplně představit. Přesně tak. Takže, vemu další dotaz. Byl přijat zákon o zásluhách Vaška Havla, zákon číslo 94/2012 sbírky. A o tom to je, zdravím, Miloš Chmel. Pane Bydláku, co k tomu říkáte, že byl přijat zákon o zásluhách pana Vaška Flašky Havla? Ten byl zákon byl přijat v roce 2012. No byl, no. Ale co to má znamenat? No jakože samozřejmě, že jako zákony se mají dodržovat, takže když si dovolí někdo něco říct, tak jako mají na to paragraf, že prostě ho můžu... Já nevím, já ten zákon neznám, abych se přiznal, tak nevím, jestli je tam taky nějaká sankce. Tam, že se to taky nevím, jako nemám ho nastudovaný, ale jako už se může operovat tím, že někdo jako porušil zákon. Ano, pan poslanec Volný tam jasně uvedl a bude tady za týden, myslím, že už se těší na to projednávání, to trestní oznámení, protože tam se bude tedy o tom, zdali Havel byl nebo nebyl vlastní zrádce a budou se uvádět důkazy. Takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Já myslím, že on řekl, že to je jeho názor, nebo nějak to prostě řekl, že si to myslí, tak jako za názor by přece neměl být někdo pochopáván. No přesně tak. Tady máme pořád ještě ten zaprvé listinu práv a svobod, kterou jsme ratifikovali, a ta je nadřazená nad zákon a máme tady i v ústavní zákon o svobodě projevu. Nevím, jako když někdo řekne, si myslí, že jsem blbec, tak jako ať si to myslí, že? Ale nevím, jako proč by z toho měl mít nějaké oplejtačky. Tak tady mám jo, tady jenom, že se tady k té češtině mi někdo píše, že vrátka se otvíraly je blbé, ale není to to nejhorší. Ty idioty na novinkách si pletou I s Y. To jim vždy pošlu poznámku ještě, že je ten češtino tak ohebnej. Ano, já jsem na to alergický, mě to proští do očí, no, takže... Jo, určitě, ale tak třeba někdy, ono to vzniká někdy v takových jako podmínkách večer, že jako třeba, když se jedná o překlepy, nebo tak se to dá pochopit, a tohle už je víceméně... Když člověk nezná opravdu při čeští minulý, když... Jako někdy to gramatiku. Opravdu vypadá, že to jako neznají, ale někdy člověk může udělat jako velkou chybu. To jsem musel, že se prostě v tom spěchu před... Ale jako souhlasím s tím, že to vypadá, že někteří to zrovna neuvládají. Přesně tak, protože jestliže to někteří podepsaní opakovaně tam píšou, tak je to jasné. No jasné. Tak, teď je mu další telefonát. Dobrý večer. Ano, dobrý večer. U telefonu Petr Luft. Zdravím. Mohu hovořit? Ano. Zdravím pana Vidláka, zdravím vás, pane Kapale. Mám jednu takovou zajímavou stručnou otázku. Co byste řekli na to, kdybyste si, to je pro oba, otevřeli seznam.cz a tam za těmi nejaktuálnějšími čtyřmi asi článkami, kteří tak velice nutně ho informují o různých dekoltech, různých celebrit a zadečcích. Najednou se objevil nápis v šedé barvě takovýho vyššího písma a ten vám řekl Vidláku nebo Kapale, čárka, zde je výběr článků pro vás. A tam by najednou jsou takový ty články různý security a sport a tak dále. Co si byste si o tom mysleli? To mám nějak aktuálně na seznamu. Takže to je moje jediná otázka. Mějte se hezky. Děkujeme za otázku. Já teda bych si nedovedl představit, že by to někdo udělal, nebo to udělali. To je vlastně ta personalizace, to prostě jak sbírají vlastně ty data, sociální sítě, weby, dělá to Google, dělá to Facebook, dělají to všechny společnosti, protože data jsou vlastně nejcennější komodita, s tím se pak obchoduje. Tak oni samozřejmě mají vlastně tolik informací podle vaší historie vyhledávání, podle toho, že oni vám vlastně na míru sestavují, jako na tom Facebooku, prostě to, co hledáte, tak se vám podle toho potom na té zdi objevují ta témata,
Takže vlastně tohle je podobné a samozřejmě jako oni to tam dávají podle toho, jako co ty algoritmy nebo co ty přístroje, co ty stroje vyhodnotí, že vy máte rád, takže to je jako normálně to ten trend, ale rozhodně neočekávat, že by se pak člověk dozvěděl vlastně i nějaké jiné věci. Je to taková jako jistá bublina. Jasně. Jo, ale prostě dělají to normálně, že oni vlastně mají to jako, já nevím, na Facebooku taky, dobrý den, Milane, něco prostě, to je tohle, to jsou ty automaty, ale samozřejmě tam je to riziko, že větší riziko třeba ještě je v tom vyhledávání třeba na Google, že já si zadám něco a mě to nevyjede vlastně všechno, co bych třeba potřeboval pro vytvoření si vlastního názoru, ale že už mi to prostě bude podsouvat spát. Prostě mi řeknou, co si mám myslet. A to je daleko horší, protože oni přece řekli, že to chtějí udělat tak, aby se prostě zobrazovalo jenom to seriózně. Ano, což znamená, přesně. To mi nejsme. To je cenzura, tak je přesně to tak. Jinak o tom u nás se, třeba konkrétně o mně se psalo na aktuálně.cz, že jsem jeden z největších v České republice konspirátorů a já nevím. To je dobře, ne? Mně to nevadilo. Nicméně oni už teďka předtím psali o mě v Respektu a takovýhle věci, ale oni si uvědomili, pane Vidláku, jednu věc. Čím víc budou nadávat na někoho z alternativy, tak tím víc si lidi řeknou, kteří ho v životě neslyšeli. Hele, na tohle toho Kapala nadávají, to nemůže být to rádio, já si poslechnu, co tam dělají, co tam říkají a tak dále. Tak to přestali dělat. Tak teď je zase na řadě SMS-ka. Předtím byl telefon, teď je SMS-ka. Zdravím do studia. Jedna z nejznámějších jasnovidek na světě, Vědma Vanga, předpověděla, že Evropu ovládnou v roce 2043 muslimové. Co vy na to? Děkuji za odpověď a za zajímavé pořady. Hana z jižních Čech. Myslím, že to bude dřív. Tak zaprvé, já, paní, vám byla slepá, už je řadu let mrtvá. A jak znám, tak novináře, tak se jim vždycky se jim hodí to, co to. Nicméně, podle sociologických průzkumů, pane Vidláku, určitě jste je taky, tak opravdu, pokud se Evropa nebude bránit, tak do roku 2050 tady budou muslimové vládnout. Já jsem tady samozřejmě udělal takový, že jestli to půjde tímhle tempem, tak to možná bude ještě dřív, přesně tak. Tak teď je mu telefonát. Pepo, dobrý večer. Tak, dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím pana hosta, pana Vidláka. Chci popřát panu Vidlákovi hodně zdraví do nového roku. Já vám taky, děkuju. Hodně úspěchů časopisu Šifra a zdravím posluchače hlavně, posluchače Svobodného rádia. A chci se zeptat pana Vidláka, co si myslí o tom, jestli v roce 2019 jako Slované vyhrajeme. Vydržíme neválčit. Že oni chtějí válku, takže jestli to vydržíme v tom roce 2019. Dobře, Pepo. Děkuju. Dobrou. Naschledanou. Dobrou, děkuji. No, samozřejmě doufáme, ale myslím si, že to nebude úplně záležet na nás. Že to bude záležet na tom, jak se budou vyvíjet geopolitické šachy. A samozřejmě ty snahy nebo ty trendy vlastně jsou, nebo to napětí je obrovské, takže jenom je otázka, jak se bude dařit vlastně otupovat ty hrany, jak vlastně budou především jako Rusko, jestli zachová vlastně chladnou hlavu, jestli se nenechá vyprovokovat. Jo, to všechno jako my asi neovlivníme. Já teda si dovolím, že bylo na oba. Já si myslím, že i v roce 2019 válka nevypukne. A nevypukne ani v roce 2020. A to ze dvou důvodů. Za prvé, že i těm americkým jestřábům z Pentagonu musí být jasný, že napadnout, mluvíme o válce proti Ruské federaci samozřejmě, o nic jiného nejedná se, nebo proti Číně. Takže obě jsou to jaderné velmoci a obě mají
nové technologie zbraní, teď nedávno, a budeme o tom mluvit v úterý, z ty supersonické zbraně, které ty rachejtle mají lítat až 29 machů, to je 29 tisíc kilometrů, nebo skoro 30 tisíc kilometrů za hodinu to ulítne. Takže to jsou radarem nezachytitelný, obrana neexistuje. A tohleto Rusové mají, věřím, že i Číňani, a hlavně mají spoustu jaderných zbraní, takže já si myslím, že i těm pentagoniákům, těm mistřábům musí být jasné, že každý z těchto států, kdyby vypukla ta válka, tak se bude bránit všemi dostupnými prostředky. Konec konců to řekl Sergej Lavrov, ministr zahraničí Ruské federace, a měl na mysli atomové zbraně. Já se jenom obávám, pane Kapale, že se na to díváte moc logicky. A tady se bavíme o Američanech. Já vím, to znamená, ale tam jako je to nebezpečí. Samozřejmě, pokud vlastně oni budou mít ještě nějakou naději, že to jako zvládnou nějakými jinými prostředky, tak jak jsou zvyklí. To je takové to rozeštvávání, nebo takové to jako ty hybridní postupy. Takže ne, ale vlastně otázka je, a to si kladu, jako co udělají, až budou vědět, že jsou v pytli. To je takový to jako, já vím, že jako prohrávám, ale vlastně nechci, abyste vyhráli, tak vlastně vemu vás sebou. Takový to jako, když chcípne. Ano, to říkal i Vladimír Putin. Když chcípne mi koza, tak ať chcípne sousedovi. Jinak podle těch propočtů, říkají tomu válečné hry, ty američtí generálové spočítali, že při jaderném odvetném útoku Rusu a Číňanů na Ameriku, na Spojené státy, by to přežilo 30 až 40% obyvatel, a což je pro ně velmi výhodné, takže by do toho možná šli. Na Češím odpověděl čínský ministr obrany, já se říkám, jméno si nepamatuju, to se nedá zapamatovat, tak ten jim řekl, aby se nedivili, protože by nebe nad Spojenými státy zčernalo raketami. Takže já jsem přesvědčen o tom, že se budou snažit vyvolat všelijaké konflikty. Vůbec nevylučuju to, že se tam pustí do Rusů za pomoci pobaltských států a Poláků, ale takový ten světový konflikt se myslím, že nevznikne, protože jsem přesvědčen, že kdyby napadli tu Ruskou federaci, takže by Rusové si s nimi rychle poradili. Tak 5 minut. Přesně tak. Takže otázka na vás. Dobrý večer, pane Vidláku. Nějak se odmlčel Daniel Solis. Není už slyšet. Co to? Rezignoval snad? Ptá se Bohumír Gruber z Brna. Tomu nevěřím, že by Dan Solis rezignoval. Já nevím, jakým smyslu se odmlčel. On nepublikuje, nevidím. On má svoje stránky, on tam něco jakoby určitě dává, je hodně aktivní na Facebooku, tam každou chvíli se k něčemu vyjadřuje. A jestli pán Gruber nemá na mysli, že u vás nepublikuje. No, to má samozřejmě, to je jiný důvod, to je vlastně důvod koncepční, nebo toho konceptu, že vlastně jsem v létě změnil styl toho časopisu, že vlastně já ho každý měsíc píšu jako knihu, vlastně píšu ho sám, je to prostě takhle dělaný, takže třeba s těmi lidmi jakoby mluvím, tak chystám, že bych udělal taky článek o panu Kapalovi, už jsme se domlouvali, že já se vlastně s těma lidma povídám, pak to píšu a to je vlastně záležitost toho, té změny, toho konceptu. Takže jako jinak Dan vlastně psal mě tam svoji rubriku u mě a prostě psal výborný vlastně ty analytické texty, ale to mi připomnělo, že pan Gruber, vím, že čte Šifru, tak že bych mohl takhle něco udělat i s Danem, protože to je jeden z nejchytřejších lidí. Ano, a nejvzdělenějších lidí. A na rozdíl, on o těch věcech, o kterých mluví, on o tom dozví, on dokonce byl v Bruselu, byl, vlastně mluví, já nevím kolik, asi 7 jazyky, ale on vlastně všude byl na těch stažích, on ví, jak ty struktury fungují. Samozřejmě, on tím, že je takový prostořekej, tak samozřejmě
po něm jdou právě tím, že je chytrý a že to umí dobře pojmout, jak vlastně on po něm jdou moc. Nepřítel státu. Ale vím o tom, že byl, protože jsem jasně mluvila k nám do pořadu a on se omluvil, že je nějaký nemocný. Takže i to je možná důvod. Tak další telefonát, tak ho vemu. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit. Já mám jenom jednu jedinou otázku. Já jsem... Já jsem Vladimír Kapal, a vy? Já jsem Jana. Děkuji. A Jana Skladna. A, no, Skladna úplně ne, ale dobře. A já jsem to ráno četla jako při kávě, jak ta Švýcarka v tom Rakousku jako mu nakopala a zlomila mu ten nos. A tak jsem o tom přemýšlela a říkala jsem si, pane Bože, kdyby se to stalo mně, já bych ho asi nekopala, já bych prostě opravdu vyndala svou legálně drženou zbraň a já bych ho zastřelila. To byste si nepomohla. To byste si nepomohla, protože by vás zavřeli na hodně dlouho. No a tady jde o tohleto, jako nezlobte se na mě, ale pokud dostanu držení k legální zbrani a jsem prostě ženská o 60 kilech, tak jako a někdo mě opravdu chce napadnout a já nebudu vědět, jako jestli mi chce potříznout krk nebo tohle, nezlobte se na mě, ale já to do něj pustím. Já vím, to byste si, to byste si mohla zkusit, protože podívejte se, tato Švýcarka se jenom vohnala, zlomila mu nos a čelí no, těžkému ublížení na zdraví. A teď, kdyby ho někdo podobnej zastřelil, no, to by byl monster proces až do Bruselu, pomalu. No ale mně by to bylo jedno, když mi to zachrání život, já to prostě do něj pustím. Jo, tak jako samozřejmě, to je sebeobrana. Ale... Je to vaše přání. Nebo vaše ne rozhodnutí. Ne pro Boha. Já říkám rozhodnutí. Je to vaše rozhodnutí. Já jsem na střelnici, já jsem zodpovědný majitel zbraně. Dobrý, paní Jano, je to vás tady moc, děkujeme a přejeme dobrou noc. Tak, hezký večer, pánové. Zajímal by mě názor pana Vidláka na opěvování banderovců na Ukrajině a na zastávání se jich toho bastarda Štětiny a Kalouska. Děkuji za opět vynikající pořad. Věrný SPďák a čtenář Šifry Petr z Rousínova. Zdravím Petra z Rousínova. No, samozřejmě problém, když si člověk uvědomí, kolik civilistů tato skupina kolem Bandery za války zabila, tak teď samozřejmě to není trendy, tak se o tom tolik nemluví, protože jako oni jsou teď naopak v kurzu. Tak já nevím, já jsem to nedávno četl, pane Kapele, nevím, jestli řeknu dobře ty počty, když tak mě opravte, ale to byly nějaký hrozný čísla, kolik třeba Poláků jako civilistů zabili, já nevím, jestli 19 000. V podstatě se začíná, hovoří se o tom, že to byla prováděna genocida polského obyvatelstva, stejně tak jako třeba volinských Čechů. A šlo to do 10 000. Můj děda byl volinský Čech. A on mi vlastně vyprávěl, on v 17. on se zachránil tím, že vlastně vstoupil do rudé armády a vlastně dostal se, on pak přežil tyfus, skoro umřel, ale vlastně dostal se až jakoby do Sudet a tam vlastně potom se usadil vlastně v západních Čechách. Ale myslím si, že kdyby tenkrát jako nevstoupil do té armády, takže buď by ho tam Němci dostihli, anebo tyhle ty hovada. Ano. Každopádně u nás je, prosím vás, velmi špatné, že ministr zahraničí Petříček prohlásil namísto ostré noty proti nacistickým válečným zločincům, prohlásil, že to je věc vnitřní záležitost Ukrajiny. Jasně, ale kdyby jsme zrovna nelezli do do zadku, my jsme nelezli zrovna vlastně téhleté skupině, která Bruselu. To podporuje, Bruselu a
Spojeným státům, tak bychom naopak řekli, že to není vnitřní záležitost toho státu, a říkali bychom, jak je to opovržení, jak to jsou diktátoři. Kdyby to udělal Putin, no, tak, to, tak to by se zavařil internet. Nebo Orbán. Nebo Orbán, Pláče. Přesně tak. Takže to je samozřejmě je to svinstvo. Absurdní, jako to je ten dvojí metr, ale jako upřímně, jako to, že mají vlastně nějaký ty politický zájmy a že třeba, já nevím, obhajují Porošenka, nebo že prostě hájí Majdan, no dobře, to by jako, je to špatný, ale dejme tomu, ale jako nechápu, proč ještě vlastně takhle aktivně obhajují zrovna toho Banderu, to mi není jasný, jako co z toho mají. No, protože oni musí podporovat Ukrajinu, Porošenka, aby tam měli nástroj proti Putinovi, proti Ruské federaci. Dobře, ale proč do toho, proč ty naši nedrží? Protože je trend Evropské unie pomáhat, teď dostane zase nějaký miliardy euro pomoc Porošenko na rok 2019, je to trend Evropské unie, tak přece nemůžeme jít my, když navíc tam máme Pocheho tajtelika Petříčka, a Hamáčka předsedu nebo předsednictví Aspen institutu, tak nemůžeme chtít na nich, aby odsoudili za fašizaci a adoraci fašisty a gangstra Bandery Ukrajinu. Jak by stačilo mlčet? Stačilo by mlčet. Oni se ho ty novináři ptali, tak on jim odpověděl, že oni mlčeli, že to je vnitřní záležitost Ukrajiny. No, ale je to svinstvo a tady by měla být ostrá nota, protože to je adorace nacismu. No a co se týče pana Štětiny, tak to bych snad ani nekomentoval. To pan Štětina, víte, pan Štětina je člověk, kterýho je mi nesmírně líto. Protože ten člověk si ani neuvědomuje, jak je pro národ směšný. Ale to je tak bývá, že největší komunisti pak si hrajou na největší demokraci. Přesně tak. Další dotaz. Dobrý večer, rád bych věděl něco více o vládou Slovenské republiky schváleném zákoně o povinné registraci všech mimovládních a neziskových organizací přes veto prezidenta Kisky. Děkuji za koment, Jirka z Varů. Já o tom zákoně nevím. Já taky úplně ne, ale samozřejmě víme, že zákony, které toto řešili, byly schváleny například v Maďarsku nebo v Rusku, tak jako nevím, jestli to jde v podobném duchu tohleto. Nevím. Pokud ano, tak samozřejmě jako logiku to má, protože... Ano, to je v podstatě ekvivalent starodávného zákona Spojených států FARA z roku 1938, ale abych se přiznal, pane Jirko z Varu, tak já se o vnitřní situaci Slovenska až tak dopodrobna nezavívám, protože byť jsou to, mám tam řadu přátel, byť jsou to naši bývalí spolustátníci, tak přece jenom se věnuju spíše té české straně a tak já o tom zákoně nevím a jestli to schválili a jestli to, jak říká pan Vidlák, ekvivalent toho, co schválila, co má z platnosti léta Spojené státy, co schválil Putin a co platí v Izraeli, tak pak bych jenom slovenskému parlamentu pogratuloval. Ale říkám, nevím, neznám ten zákon. Další SMS-ka. Dobrý den, pane Kapala. Otázka pro vás. Který zdroj ze široké nabídky současných alternativních médií se podle vás natolik znevěrohodnil, je natolik informačně nekvalitní, že už ho neberete vážně a jeho sledování byste posluchačům nedoporučili? Otázka pro nás oba. Takže Vladimír se ptá. Takže v první řadě za mě, já to opakuju několikrát, je velice nevěrohodný ten web tadesco.com. Tam se uvádí mnohdy takové hámotiny a lidi jim to věří, že je to až neuvěřitelný, co si tam ten člověk, já jsem s ním hovořil, a on mi nedokázal říct ani svoje pravé jméno. On říká, že používá asi 5 nebo 6 jmén, jedno z nich je Tomáš Marný. A nezlobte se, ale já už jenom z této podstaty, že se představuju a stojím si za svým jménem, takže oni jsou v anonymitě takovýhle lidi, tak já jsem přesvědčen o tom, že to je naprosto nevěrohodný web
a několikrát jsem už posluchače před ním varoval. Nevěřte Tadesko. Já bych asi jako konkrétně nejmenoval, já se snažím spíš vlastně v tomhle směru publikovat třeba v Šifře i články tak, aby vlastně ten čtenář sám byl schopen se orientovat a filtrovat si ty informace, protože jak se říká, můžeš dát někomu ryby anebo ho naučit rybařit. A já zvolím tuhle tu druhou možnost, protože pak vlastně on je to pohodlnější vlastně spoléhat se na někoho, kdo mi řekne, co mám číst, co nemám číst, i když by to třeba bylo dobře, nebo když by třeba ten člověk jako to pojmenoval dobře. Ale pak, když to vlastně udělá třeba někdo zase naopak, kdo nebude mít třeba čisté úmysly, nebo tak mě může zase manipulovat, když já budu jenom buď někomu a priori věřit nebo nevěřit. Takže já spíš se snažím vlastně popisovat ty mediální manipulace nebo vůbec to dění v tom mediálním světě. A jak říkám, jsou extrémy vlastně jak v tom mainstreamu, tak i v té alternativě nic není černobílé. To znamená, neznamená to, že když někdo přestane věřit mainstreamu a vrne se na alternativu, že jakoukoliv kravinu vlastně spolkne a pak věří zase úplným nesmyslům. Takže tam si myslím, že je třeba vždycky zachovat zdravý rozum a třeba si to přečíst tam i tam. Když se mi něco nezdá, tak si ještě o tom něco najít, jestli to mohlo nepsal někdo jiný. A pak začnu vlastně zjišťovat třeba někdy ty rozpory, tak to beru aspoň třeba s rezervou. Když si navyknu na něco, tak jednak se ten, že mají vždycky pravda, jednak se může ten člověk splést a jednak taky nevím, jaký třeba má úmysl. Přesně tak. Takže proto bych apeloval vlastně na zdravý rozum posluchačů a já myslím, že oni to dokážou si sami. Ono je těch manipulativních webů víc, ale říkám, tohle to je názorný příklad, protože on tam uváděl už v loni, že lidi, když nepojedou do konce roku si přehlásit svý nemovitosti na katastrální úřad do Krakova, takže podle výnosu třetí říše jí majetek propadne Německu a takovéhle věci. A přitom to tam napsal jako velice, že mi dokonce lidi vyděšení psali maily a tohle. A já říkám, prosím vás, existovalo něco jako Postupimská dohoda, kde se anulovaly veškeré říšské zákony. Takže někdo, aby říkal, že to bylo od třetí říše a musí ještě do Krakova, tak to nemělo ani v té třetí říši, tam nemělo nic území Čechy, protektorátu, nic s polským guvernementem. Takže to byla názorná ukázka nesmyslnosti zavádění a zavádějících informací a hlavně šíření paniky. Poplašné zprávy? Ano, ale paniku to udělal z těch lidí. Tam opravdu je, nebo každý, kdo vlastně něco takhle publikuje, i kdybych to třeba dal jenom na Facebook, tak myslím si, že člověk by měl mít trošku i zodpovědnost nějakou. Pokud ten člověk není placen za to, aby tohle to dělal. Nebo třeba jako jenom je neopatrný, jako těžko říct, ale myslím si, že je důležité opravdu radši se držet zpátky, a když si nejsem jistý, tak radši přišlápnout a vyspat se. Tam se pan ptal, já nedověřuji, naprosto nevěřím tomuhle tomu. Tak další otázka. Dobrý večer, znáte Haralda Kaucevelu? Přináší informace o chemtrails, výbušném mikroprachu a tak dále. Píšete i o těchto lidech? Děkuji, Radek z Horky. Píšu o všech tématech, o různých zajímavých lidech a nebo přináším vlastně různé pohledy různých lidí, ale ten geoengineering, tomu bych se chtěl vlastně v nějakým z příštích čísel nebo vlastně letos věnovat, protože to je velice zajímavé, velice, velice pestré a normálně děje se to, je to prokazatelný a spíš bych to chtěl zmapovat jakoby seriózně, protože já nemám rád, když vlastně se vždycky tak jako křičí, když se do toho moc tahají emoce, takže já radši vlastně si porovnám, jako vždycky jedna strana říká, jako ne, to všechno bagatelizuje, druhá část to zase jako řekněme přehání, anebo ne přehání, že by se to nedělo, ale jako zase tam nabalují se na to různé třeba i mystifikace, takže mě vždycky zajímá. Že ten problém demonizuje. Já se snažím být vlastně pro ty čtenáře takový jakoby průvodce a trošku jim usnadnit vlastně v tom blázinci tu orientaci, takže to snažím vždycky udělat nějak jako střízlivě. Jasně, takže to je dobrý tip na článek a určitě se tomu budu věnovat. A toho Haralda Kaucevelu znáte? Slyšel jsem.
Já ne. Tak, jde další SMS-ku. Zdravím do studia. Jak prognozujete výsledky voleb do Evropského parlamentu? Myslíte si, že se konečně dostanou ke slovu vlastenecké strany, jako u nás SPD? Děkuji ještě jednou, Hana z Jižních Čech. To záleží na dvou věcech. Kolik přijde lidí a kdo bude počítat hlasy. Lakonická odpověď. A v podstatě faktická. Přesně tak. Takže jdeme dál. Dodatek k otázce na pana Solise. Nějak totiž nenarážím na články od něj. Neuměl jsem si vysvětlit, proč. Chyba bude u mě pěkný víkend, Bohumil Grube z Brna. To já nevím, jakoby teďka, protože já se s ním vydám, s Danem, nebo jako jsme v kontaktu, ale jako já úplně nevím, kde, nebo jak pravidelně prostě publikoval. On většinou, když na něco přijde, jak to třeba zveřejní, na těch svých stránkách osobních a nebo to pak sdílí na Facebooku, ale jako teď já to úplně třeba nesleduju. Já vím, že prostě on má taky dost práce, tak nevím, jak jako často nebo pravidelně publikuje. Tak máme tady telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady Honza z Police, nadmetují. Zdravím. Chtěl bych vás úvodně pozdravit a mám dotaz na pana Vidláka. Asi dvě čísla zpátky v časopisu Šifra měl krásný článek o Španělsku, kde Rusové na severu Španělska kupují hotely a jsou nadšení, že Španělé můžou jim prodávat. Já jen to chci uvíct, aby si věděl, byla jasná otázka. A já jsem shodou okolností jsem se dostal na křtiny, kde seděla Češka, která bydlí 15 roků ve Španělsku. Jo, to je taková náhoda, jo. A měla s sebou manžela Španěla. A tak jsem, protože jsem ten článek měl čerstvě zažitej, tak jsem jim dal tohoto otázku. Co na tom je pravdy? A oni se k tomu tvářili, jako když mají kyselý jablko v puse, nevěděli, co na to mají odpovědět. Takže jsem měl, tak prostě to bylo, jako že to je pravda. A teď ta otázka. Jestli mě mohl třeba ujít po nějakém čase, to ty články jsou hodně zajímavý a já bych mu chtěl pogratulovat těm jeho článkům, protože ty prostě, to je něco úplně z jiného světa a hlavně mi to připadá, že to je pravda, proto bych ho chtěl pochválit. Třeba veřejně do rádia. Já si za tím stojím, když mě se někdo zeptá, tak mu každým řeknu, přečti si to, udělej si svůj názor. Je. A proto bych chtěl, kdyby třeba někdy komentoval některý to ty právě zpátky třeba, jak to vypadá dál, jestli to ty Rusové opustili, zůstali tam, nebo pokračuje to dál, protože ta zpráva byla úplně, pro mě to byl šok, že ty Španělé chtěli, aby za nějaký miliardy těch eur, že si to, že nebudou muset nic dělat, prostě mě to připadá, jako když to bylo vlastně úplně nemožné, co si ty lidi myslejí. Že ty peníze půjdou sami, nebo se je budou vydělávat. Trošku ježanská nátura. Já už budu mlčet, čekám na odpověď, pane Vidláka. Ne, děkuju vám. Děkuju, já vám taky děkuju, moc vás zdravím, do Police nad Metují. Tam jsem zrovna byl, v Police nad Metujích, těsně před Vánoci, dělal jsem tam reportáž, tak teďka v lednovém čísle bude článek o jedné akci v Police nad Metujích a o jednom místním rodákovi, tak to jenom bych Honzovi zkázal, že se může těšit, že tam bude i o Police nad Metujích. A k tomu, on za ten článek četl, tak samozřejmě jako on o tom mluvil jako ten, kdo to četl, tak jenom já bych to trošku uvedl na pravou míru, nebo bych trošku přiblížil ostatním. Tam šlo o to, že já jsem byl vlastně v létě ve Španělsku na pobřeží Costa Brava a všiml jsem si tam toho, že vlastně oni ti Španělé z nějakého důvodu prostě byli agresivní vůči turistům. Prostě tam je obrovská nevole vůči turistům. Prostě vyháněli, tam byla na pláži cedule, kde se nesmělo svačit, ping-pong hrát. Prostě všechno, vy jste to četl. Tak jako to bylo až jako neuvěřitelné, že vlastně oni se snažili vyhnat ty turisty. A pointa byla v tom, že oni vlastně vyhandlovali nebo ty fondy nebo ty dotace, co chodili na východ Evropy, tak oni je prostě teďka Evropská unie v příštích letech bude posílat na jich. Takže oni si prostě nějak usmysleli, že teď teda jako už nebudou muset tolik pracovat. Říkám, to je ta jižanská natura, takže budou brát ty dotace
jako Řekové a Italové a Španělé a že to bude fajn, ale to není úplně, řekněme, rozumné očekávání, protože ta Evropská unie na to brzy nebude mít, takže si myslím, že jako je šíleně nerozumné, pokud mě něco po generace, po staletí živí, tak vlastně se na to vykašlat. Jinak, co se týče toho kupování těch nemovitostí těmi ruskými oligarchy, tak víte, která národnost kupuje nejvíce nemovitostí v Kalifornii? V Kalifornii? Rusové. No. Rusové totiž nekupují jenom ve Španělsku. Ale všude. Všude na světě. Podívejte se u nás v Karlových Varech. No a přitom nemají co jíst, to je divný, co? Přesně tak. A například oni si nakoupili nemovitosti ve francouzské Nice a ty jejich příslušníci si udělali tam takové komando a všechny ty nepřizpůsobivé migranty odtamtud, ty se toho bojí jak čert kříže. Protože jakmile tam chtěli dělat nějaký brejr, tak dostali tak na bodku, že se tam bojí i jít. A to je správná cesta jak na migranty. Tak oni si to umějí pohlídat. Přesně tak. Ale ještě bych odpověděl jenom tomu Honzovi, že pokud tam zase někdy pojedu, tak samozřejmě to jako by budu sledovat dál, ale jako když tam nebudu, tak také na dálku se píše blbě, takže když bych tam se objevil, tak to určitě omrknu. Tak ono se to dá něco zjistit na nějakým tom místním internetu, že jo, ale je to vidět na vlastní oči, přesně tak. Vidět. Takže, vážení přátelé, já vám děkuju i za našeho hosta, za váš zájem, omlouvám se těm, na které se nedostalo a bylo vás opravdu hodně a to pan Vidlák hovořil mnohem stručněji. No možná jsem ještě kecal moc. Ne, dobrý to bylo. A takže, pane Vidláku, díky, že jste si udělal tu dálku, kde jste přijel. Doufám, že budete mít dobrou cestu domů. A děkuju. Už se budu těšit zase, až se domluvíme někdy příště. A abyste sem nemusel jezdit, já nevím, 120 nebo 130 kilometrů, tak to můžeme udělat po Skypeu. I když, abych se vám přiznám, tak ten rozhovor z očí do očí je vždycky lepší. Je to lepší navíc, já mám trošku stíhu vždycky z toho, jak to potom kolísá, jak se pak neslyšíme. No. A jestli to zrovna bude fungovat nebo ne, takže jako pokud to bude jenom trošku v mých silách, tak radši přijedu. Jasně, fakt je ten, že teď, co je novej ten Skype, tak ten jde trochu líp. No. Ale jako říkám, ale nevěřím tomu. Přesně tak. A je to úplně nejlepší vždycky v tom studiu, je to jasné. Já bych chtěl popřát vlastně všem posluchačům Svobodného rádia vše nejlepší do nového roku. Pevné nervy. A taky bych chtěl je poprosit, nebo nepoprosit, ale požádat o podporu taky, aby vlastně četli ten časopis, který se vydávat a kde se snažím psát tak otevřeně, jak jim to jde. Ať by si objednali třeba předplatné nebo vyzkoušeli jedno číslo, protože věřím, že se jim to bude líbit. Teďka v lednu zase to bude plný skvělých témat, tak bych chtěl vlastně poprosit taky touto cestou o podporu. Protože není to jednoduché vlastně vydávat v této zvichřené době takovýhle časopis. Já bych dodal jenom to, že stejně jako se Svobodné rádio neobejde přes příspěvku dobrovolnou